Ahoj, říkám si Creepycat a v tomto videu vám přečtu creepypastu, která se jmenuje Následky života. To je ale život. Mladá, svobodná, můžu si dělat cokoliv se mi zachce, zamumlala si dívka pro sebe. Když se dívala z okna svého pokoje. Stála ještě v pyžamu. Byla bezstarostná a odvážná dívka, která prováděla už jako mladá mnoho adrenalin zvyšujících činností, jako třeba bungee jumping, krádeže a spoustu dalších. Její jméno bylo Anna a bydlela ve městě plném teenagerů, jako byla ona. Jakmile došla na nějakou výzvu, byla opatrná, ale nikdy neucouvala. V této generaci jste museli zkrátka překonat, pokud jste chtěli zapadnout. Její mobil začal vibrovat a Anna si zkontrolovala zprávy. Jeden z jejich kamarádů napsal, že se s partou sejdou v parku a někam půjdou. Takže se zvedla, převlékla se do svého černého trika a tepláku a šla dolů na snídaní. Její matka se posadila ke stolu. Takže ano, co pak máš dneska v plánu? Zeptala se a podívala se na ní. No víš, jen tak půjdu s kamarády ven si užít, odpověděla Anna s plnou pusou toustu. Zlato, nemyslím, že bys dneska měla jít ven, řekla jí matka váhavě. Proč ne? Podívala se dívka zmateně na svou matku. Nic, jen cítím, že dneska není dobrý den na to jít ven a ty přece víš, že mám trochu strach z věcí, které s kamarády provozujete. Jenom nechci, aby se něco stalo. Mami, neboj se, usmála se. Nedostanu se do nebezpečí, vždycky si dávám pozor, věř mi. A jenom matka si znovu povzdechla. Tak dobře, usmála se. Ale vezmi si s sebou bundu. Je poměrně chladno. Anna zakoulila očima. No jo, mami, odpověděla. Jakmile dokončila snídaní, nandala si své zelené tenistky a vzala si ze skříně svou žlutou bundu a opustila dům. Počasí ji pořádně zarazilo. Bylo zvláštní, že na obloze byly temně šedé mraky, ale nepršelo. Ani nevál vítr. To se jí vůbec nelíbilo. Anna se setkala s kamarády v parku, kde byl Eddie, Sarah a Jace. Mluvili o tom, kam by ten den mohl jít, nebo jaký byl zatím den. Než jeden z nich prohodil, hej, zahrajeme si prostě pravdu nebo úkol. Celá skupina souhlasila. Později se všichni sedli do kruhu a před sebou měli prázdnou flašku. Flaška se neustále otáčela a lidi o sobě prozrazovali své pravdy a dělali své úkoly. Takže, než se flaška zastavila u Anny. Takže, ano, Jason měl na tváři škodolibý úsměch. Pravdy nebo úkol, otázal se. Anna si vybrala úkol. Chase byl známý pro své obtížné a vzrušující úkoly. Anna ho za to obdivovala. A i tak neměla s jeho úkoly už nikdy žádný problém. Zamyslel se. Vyzývám tě, aby šla sama do té staré opuštěné elektrárny ve městě. Prohlásila pyšně. Anna se trochu zamračila. Sama? Zeptala se tiše. Jo, odpověděl Jace. Nebo máš ten strach? Dodala samolibě Sarah. Po chvíli chůze dorazili na ono opuštěné místo. Jsi si tím jistá? Ano. Přijď víš, jak nebezpečné tohle staré zrazivělé místo je. Otázal se Eddie. Vždycky se bál až příliš. Anna se na něj usmála. Neboj se, budu v pořádku. Navíc žijeme pouze jednou, ne? Zaargumentovala. Nejprve zaváhala, ale poté prostoupila rozbitými dveřmi elektrárny. Žijeme pouze jednou. Tato věta jí přitahovala ani problémy. Toto nebyla výjimka. Nejvyšší místnost Annu znepokojovala. Byla temná a musela použít svůj mobil. Procházela okolo, než na zemi našla starou značku. Schýbla se a dala k ní blíž světlo. Aby aspoň něco viděla, přečetla jí nahlas. Pozor, v případě nestabilních podlah nebo zdí nevstupovat. Pomalu se narovnala, přemýšlejíc, proč ta značka nebyla hned u vchodu. Ale už na to nebylo moc času, když se ozval zvuk, jako by se něco mělo propadnout. To nebylo dobré, vytřešila oči. Projela jí vlna strachu a rozvíjela se směrem ke schodům. Než k ním však dorazila, podlaha se pod ní propadla a ona začala padat. Cítila se, jako vypadala ve zpomaleném záběru. Jako by se najednou měl všechen čas světa zastavit na přemýšlení. Její matka. Ten den měla dobrý pocit a ona to ignorovala. Jako něco běžného. Eddie řekl, že tohle bylo nebezpečné, ale ani jeho upozornění nechtěla poslechnout. Měla jsem poslouchat, pomyslela si. Najednou je čas hyperaktivně zrychlil a Anna dopadla hlavou na elektrický reaktor, okolo kterého byla louže vody.
Kdokoliv měl alespoň malé ponětí o fyzice, viděl, že voda vodí proud. A Anna si to právě odzkoušela na vlastní kůži. Křičela a její tělo se šíleně klepalo. Jako by jí tělem projíždělo tak obrovské napětí. Napětí bylo tak vysoké, že jí ožehlo vlasy a rozpustilo oči, které sekly do její pusy a po celé cestě na její tváři nechaly stopy krve a prázdné důlky. Reaktor se na její mrtvolu zřítil a pohřbil tak celé její tělo. Mladá dívka jménem Anna naposledy viděna v sobotu odpoledne s jejími kamarády okolo 17. hodiny. Policie se optala 13letých o téhle pohřešované dívce, ale ti pouze vypověděli, že o jejím zmizení nic neví. Naposledy byla viděna ve žlutém bundě s červeným trikem. Pod ní černé tepláky, které jí sahaly pouze po kolena a se zelenými teniskami. Dívka má šedivě modré oči a blondňaté vlasy. Pokud ji spatříte, volejte 911. Podle policie se pátrání pokračuje, řekl zpravodajský reportér těsně předtím, než ani na matka vypla na televizi. Tak toto byla celá creepypasta, doufám, že se vám líbila, jestli ano, tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike a já se na vás těším u dalšího videa, ahoj.